Už jsem tady byl dvakrát a vždycky mě to bavilo, tak jsem si říkal, že na potřetí to nemůžu, samozřejmě, mě to nemůže minout. Nemám a to si myslím, že je vždycky na tom večeru jakoby to nejzajímavější. Aspoň asi vždycky pro toho hosta a na to se vlastně vždycky nejvíc těším. No tak jako kdybych se nad tím déle zamyslel, tak asi bych nějakou měl, ale teď mi zrovna žádná nenapadá, teda musím říct. Musel bych si udělat nějaké rešerše samozřejmě a tak a připravit se. Ale vlastně slyšel jsem, nebo když jsme tady nějak minule byli, tak vlastně říkal, nebo to říkal Karin, mojí přítelkyně, když tady byla, že vlastně nehraje, protože ho už ho vlastně to nebaví a ty podmínky a to. A teď jsem viděl někde v televizi nějakou upotávku, kde jsem ho zahlédl na něco nového, tak bych se ho asi zeptal, co ho přesvědčilo k tomu, teda, aby se znovu postavil před kameru. Já se strašně těším, takže se cítím dobře a těším se na ten večer a doufám, že to dobře dopadne.